Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na tuhletu kameru. Je to Sony FDR-AX43. Já si ty jejich názvy nikdy nezapamatuju, tak se vždycky radši podívám. O co půjde? Já nechci tohleto video pojímat jako recenzi nebo jako klasický test, spíš jako takovou ukázku toho, jak tahle kamera točí, a nějaké jenom základní informace o tom, co umí. Předpokládám, že když si někdo kupuje kameru v této cenové relaci, tak už jakoby nějaké základní informace má a zajímají ho opravdu spíš ty praktické výstupy. Kdo mě sledujete delší dobu nebo zkrátka víc a viděli jste mimo jiné třeba taky moje vlogy, tak víte, že jsem vlastně používal tady tuhletu malou CX240 na práci, na v podstatě online streamy. Používal, no, používám ji dál a budu ji používat dál, protože tahleta malá kamera má své výhody, ale potřeboval jsem něco, co bude mít jakoby stále ještě malé rozměry, i když jsem si tady tu malou nechal jakoby pro ukázku toho rozdílu, jo. Ale pořád je to ještě, řekněme, přenosná ruční kamera s poměrně dobrým zoomem. Nicméně má taky větší senzor. Ono to nemusí vypadat až tak zásadně, vzhledem k tomu, že je to nějaká 1,5 palce, takže je to pořád samozřejmě malý senzor. Nicméně tady ty menší kamery mají nějakou 1/5, což jako to už se skoro nedá uchopit, jak je to malé. Pointa je tedy samozřejmě větší světelnost. Tahle kamera bude mít i lepší stabilizaci, lepší vestavěný mikrofon, což pro mě není až tak důležité. Důležitější mohou být tady sáňky pro připojení směrového mikrofonu. Jinak, jak jste si už všimli, tak kamera je rozbalená. Nicméně já vám dám do prostřihu unboxing, abyste nepřišli o obsah balení. Jak je to tedy s parametry? Co by mohlo zajímat, tak je čistý HDMI výstup, to znamená pro streamy nebo pro cokoliv podobného, pro nějaké záznamy a podobně, dělané jinak než přímo na kameře, tak je víc než použitelná. Velice dobrý zoom, který, ono je to takové, to je takový poměrně zavádějící. Oni uvádí 30x clear zoom, pak je někde psáno, že to má jakoby 20x optický zoom, pak to má nějaký velký digitální zoom, o kterém vůbec nemluvím, protože to nepovažuji vůbec za použitelnou záležitost. Ale každopádně, tak jak jsem to testoval, tak v podstatě, kdybyste to přepočítali na full frame a na klasický objektiv, tak budete někde u nějaké 400-500 zhruba. Takže jako předpokládám, že velmi, velmi dobrý. Já jsem hledal něco, co ještě bude zoomovat, bude to mít větší čip, ale pořád to bude jakoby ruční kamera. Takže to je ten můj výběr. No a dál z toho základu, samozřejmě vstup na mikrofon, v tomhle případě už i výstup na sluchátka. Poměrně velká baterka, velké SD karty, není na mikra, ale je na klasiku a točí teda ve 4K. Ale jenom při 25 framech maximálně. Lze přepnout i do 24, ale 30 z ní nedostanete. No, to by k těm základním údajům bylo asi všechno. A teďka využijeme toho, že venku je docela jako hnusně, je takový to pravý podzimní počasí, takže jako mlha, šero, což je v podstatě ten důvod, ty horší světelné podmínky, proč třeba já jsem tuhle kameru pořizoval. Takže s ní půjdeme někam ještě do lesa, aby to teda stálo za to. A podíváme se, jaký bude ten. Tak nám do toho hnusného počasí začalo pro jistotu ještě poprchávat, což je vlastně úplně to nejlepší, co se mohlo stát.
protože jako fakt je mlha a hnusně. Co vidím zatím na tom displeji, tak ten obraz vypadá velice dobře. Co se mně hrozně líbí, je ta plovoucí čočka. To je fakt jako pecka, tady tahleta stabilizace. Takže teď za chůze se mi to zdá opravdu pěkný. Jedna věc je ten mikrofon, který bych ještě něco řekl. On je to ten jakoby pětikanálový, všesměrový mikrofon. Dá se nějakým způsobem přepnout, dá se tam jakoby vypnout můj hlas, se to jmenuje ta položka, což asi pravděpodobně vypne hlas jakoby za kamerou. Nicméně celkově takový všesměrový mikrofon mně třeba se úplně nehodí. Já budu vždycky asi používat spíš směrové mikrofony, ale ve chvíli, kdy to budete používat třeba na nějakou rodinnou oslavu nebo někde, kde potřebujete chytit jakoby celkovou atmosféru, tak to samozřejmě svůj smysl má a hodit se to může. No, to by bylo, si myslím, skoro jakoby všechno. Ten zoom jsem vám tam taky natočil. Ukázky dělat v pěkném počasí, toho bych se teď na podzim jednak nemusel dočkat. A druhá, která hlavně, to v podstatě nemá smysl. Já si myslím, že u téhleté jako cenové kategorie to samozřejmě jako za dobrých podmínek. Ten obraz bude naprosto skvělý vždycky. Jo. Spíš jde o ten senzor a tady o tyhle ty zhoršené světelné podmínky. No, pokud byste se chtěli k téhleté kameře na cokoliv zeptat, tak mi určitě napište do komentářů. Je to vyloženě jakoby moje kamera, s kterou budu pracovat, to znamená, že vám můžu odpovědět, dá se říct asi na všechno. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa.